Ahoj lidi, tady Lukáš a já vás vítám u dnešního velice speciálního videa. Dneska jsem tady věnší v řízení letového provozu, kde jsem se dostal pomocí UNICEF. Řízení letového provozu České republiky zajišťuje navádění civilních letadel nad naším územím. Nejdřív se trochu projdeme po moderních interiérech střediska Věnči a pak si vysvětlíme, jak to celé funguje. Vzdušný prostor každého státu sahá do výšky 100 km, ale pro civilní letectví se využívá jen 14 km. Tento prostor je vertikálně rozdělen do 3 sektorů a horizontálně na další oblasti. Jednotlivé sektory a oblasti se aktivují podle hustoty leteckého provozu. Letecký prostor nesmí být veden nad takzvanými zakázanými a omezenými prostory, jako jsou například jaderné elektrárny nebo vojenské výcvikové prostory. Letadla, která nad Českou republikou jen přelétají, jsou vedeny v horním vzdušném prostoru a letadla, která u nás přistávají nebo startují, jsou vedena ve spodním vzdušném prostoru. Letadlo vstupující do našeho vzdušného prostoru se ohlásí středisku oblastního letového provozu, kterému potvrdí rádiový kontakt. Řídící letového provozu musí zajistit bezpečné rozestupy letadel, které jsou minimálně 1000 stop vertikálně a 5 námořních mil horizontálně. Jakmile letadlo doletí do blízkosti letiště, přebírá si ho přibližovací služba, která zajistí jeho navedení na standardní přiletovou trasu a jednotlivá letadla za sebe seřadí k přistání. Vlastní přistání a pojíždění po letišti zajišťuje řídící věž letiště. Já zkusím tu prezentaci a pak budete dávat dotazy, jo? Dobrém to rychle. Takže to jste si asi už řekli, tím posláním, jak říkáme, to, co má řízení letového provozu za úkol, když se to hodně zjednoduší, tak je zabraňovat srážkám letadel a samozřejmě i dalším nebezpečným situacím. To znamená, v tom letectví to je rozdělený a když teď se vrátím k té otázce, letiště je taky firma. Ta firma letiště, ta se stará o ty dráhy, o ty budovy, kde se odbavuje, o všechno tu, jak říkáme, infrastrukturu, to, co je potřeba na to, aby ty lidi mohli lítat, aby to letadlo bylo odbavené. No a my potom řešíme, aby to letadlo se nesrážely, když to trošku zjednodušíme, jo? O zabezpečení letiště se stará. O zabezpečení toho vzdušního provozu. Takže máme právě pracoviště řídící věže i v Brně, Ostravě a ve Varech. A samozřejmě máme i, co tady na obrázku, tak to jsou vždycky ty naše
To jsou ta naše zařízení. A není to jenom ta věž, ale zatím hrozně moc techniky, jo? To první bude Brno. No, tak pánu to poznáš, no. Tam Brno, štěji. Pak budou Karlovy Vary, Ostrava a Praha. No, ale tady je to v Brně, to poznáš? V Brně je to úplně první. Jako tohle po nás Ale jsi asi z Brna někdy? No, letěl. Jo? A nevíš, Brňáku. Je to vlevo dole. Vlevo dole. Ostrava je vlevo nahoře, tam jsme postavili modernizovaně dávno tu věž. Ve Varech teď trošku taky modernizujeme, tam je to jednoduchý poznat, protože tam máte napsaný. Číst. No a Praha je Praha. No a teď jste tady v té Jenči. A vidíte, že ten celý areál je vlastně členěný, protože tohle celé je ta část, kde je ten vlastní provoz, odkud se řídí. Řídí se odkud všechny přelety nad územím České republiky, řadí se letadlo na přistání na letiště Václava Havla v Praze, zajišťují se rozestupy mezi přelétávajícími a odletávajícími letadly a je tam hrozně moc techniky. Viděl by někdo, jakou techniku používáme třeba? Prosím? Počítač. No to určitě. To hodně, čím dál víc. A slyšeli jste někdy radar? Radar je a? Satelity. Čím dál víc, satelity. Radary jsou takový klasický naše, to je vlastně naše oko, když koukáme na to nebe. To je vidět tam vpravo. To není radar, ale to je blízko skoro, ale tohle je tzv. Přijímací vysílací středisko, to je vlastně místo, odkud je zajišťováno to spojení. To znamená, a to je přesně ty dvě věci, které my potřebujeme. Vidět, to je to oko, to je ten radar. My těch radarů máme víc po celé České republice, dokonce si vyměňujeme ta radarová data se sousedními státy, Německem, Rakouskem, Slovenskem. A pak se to zpracuje v tom počítači, to jste řekli správně. No a pak ty řídící, kteří ty letadla vidí, tak se pak komunikují, dávají ty pokyny a na to slouží to zařízení, které je tady, který umí vlastně zajistit tu obousměrnou komunikaci. Co je důležité, že nám nikdy nesmí vypnout proud. Stalo se vám někdy doma, že vám zastavili všechno? Jo, několikrát. Každý druhý týden. Oni pořád tam kopou musí vypnout proud. A to se nám nesmí nikdy stát. Proč? Protože pak by skalumovala všechno. Mohli by se teda teda ztrazit. Takže to máme několikrát ještěný, takže my to nemáme jenom z jedné té elektrárny, když to zjednoduším, ale z více zdrojů a pak tady máme ještě dva diesel agregáty, které se nahodí, když je další výpadek. Máme tam ještě samozřejmě další jištění přes baterie, takže máme několikanásobní jištění a i při tom dlouhodobějším výpadku, kdyby to nepokryly baterie, tak se zapnou ty diesel agregáty a jsme nezávislí na vnějším zdroji. Jo? Takže takhle zhruba je ten areál. Ty jste teď v této části. A má to i svý důvody, to jste asi viděli, byste byli zároveň na stanovišti, že tady je přísnější režim v této budově, tam už se nedostane hned tak někdo, on se dostane hned tak někdo ani sem, ale tady je to přece méně přísné. Jo? Takže to je to naše hlavní pracoviště, nejdůležitější. Tady máte Richard, chceš to vyrobustit? Jo, potom, jo, jo. To prezentace. No, takže já tady přeletí 900 000 letadel, no to bylo 912 ten rekord. Každý den zhruba 2500 letadel, což je docela hodně. No, což dá teda těch 130 milionů cestujících, který... Představte si, 130 milionů lidí takhle proletí nad našima hlavama každý rok. 130 milionů. Kdo by to měl přirovnat k něčemu? Která země třeba má 130 milionů? Kdo by? Můžu to něco? To. No. Tady to mi připomíná jednu aplikaci.
telefon Flight Radar a já to používám s tamtou. Super. Ne, to používáme. A ti vám tam někdo ukáže, jak to vypadá Flight Radar, jak to používáš, to jak to vidí ti řídící, tak to bude další snad. No, tak 130 milionů je 13x Česká republika. Výborně, třeba to je dobrý přiblížení. Nebo polovina amerického obyvatelstva. Máme 240 milionů. Kurva, takže tak, no. Takže to je ta aplikace a takhle to vidí ti naši řidiči. No, ta aplikace dneska může fungovat právě pro to, co jste tady zmínili, že ta letadla nevidíme jenom přes ty radary. Ty radary, tu informaci, tu bychom nedali na internet, tu si chráníme. Ale protože právě se čím dál tím víc používají ty satelity, čím dál tím víc vlastně se používá navigace, která není závislá na těch radarech a která je datově sdílená, říkáme ADS-B, to je systém na té palubě, který vlastně vysílá svoji polovou informaci, vysílá informaci, kde se nachází. A to je informace, ke které se dostávají už všichni ti fandové letectví a ti, kteří pak zpracovali třeba i tu aplikaci, to je v té aplikaci jde krásně vidět, jak jsou ty letadla soustředěny na ty velké letiště, takže tam je prostě vidět, že okolí těch letišť je mnohem víc letadel než jinde. Hmm. A tam, když si kliknete na to letadlo, tak tam jde vidět, jaký je výšce, jak rychle letí, odkud kam letí. No a tak ty naši řídící dneska mají tu techniku docela dobře vytuněnou, aby použil vaše termíny. Takže na té obrazovce on má vlastně nejenom ten radar, aby mu to ukázal, kde to letadlo je, ale má tam hodně dalších informací, které vlastně ten kapitán letadla vyplní předtím, než vůbec ten let se uskuteční. Ty informace se neustále aktualizují, ty střediska si vyměňují. Takže on ví, kam to letadlo samozřejmě chce letět, kolik má lidí na palubě, po jaký trati chce letět a mnoho dalších informací. A všechno to má tak hezky zobrazený, že on krásně vidí, teda, jak to letadlo letí, v jaký výšce letí a všechny jeho vlastně záměry on vidí na té jedné své obrazovce. Takže je to fajn. A samozřejmě ten systém mu taky malinko pomáhá občas, že kdyby ty letadla třeba byly spolu konfliktní, že by bylo nebezpečí, že se srazí, tak mu to tam dá nějaké upozornění a samozřejmě mu to dá řadu dalších, má tam řadu dalších možností, jak vlastně ty letadla od sebe separovat, to znamená zajistit ty bezpečné rozestupy. Myslím, že další slide je o těch rozestupech. Tak dotaz, no, můžeme rovnou. No, jaký bylo největší letadlo, který přistálo tady na pražské letiště? Já myslím, že tady byla Mria. Mria, což je vůbec to největší, tak tady byla v Praze párkrát, víckrát. A to je vlastně to největší. A v České republice byla na jakých letištích Mria? Určitě byla v Brně taky. Ne? A myslím, že i v Ostravě. No. A ostatní, myslím, že nikde jinde by nepřistála, protože potřebuje poměrně dlouhou dráhu. Ale a potřebuje taky široké pojížděcí dráhy. Někdy je problém, že letadlo umí přistát, ale má problém s pojížděním. Takže třeba Pardubicí by přistát nemohla. Já myslím, že největší letadlo na světě je Antonov. No ano. To je Antonov. Myslím, je to je jeden z Antonovů. My jsme byli na dovolení, tam byla pláž a hned za tou pláží bylo letiště a vždycky, když přistávalo letadlo, všechny ručníky odletěly dolů. No. Tak pojďme dál, až se to trošku probereme. Takže ten řídící, který jste viděli, tak teda komunikuje s těmi piloty. Musí teda mít přehled neustále o výšce směru rychlosti. A samozřejmě, když je potřeba, aby ty letadla se nestrazily, tak on může měnit tyhle ty parametry, jak říkáme. Jo? On může mu nařídit, aby změnil výšku, směr a čím dál tím více lepší pracuje s rychlostí. Čím to letiště, čím to letadlo je blíže letiště, tím více pracuje s tou rychlostí, aby si hezky seřadil do toho sledu, tak ten pilotům říká, aby třeba trošku zrychlili, anebo aby trochu zpomalili.
A jestli pak někdo víte, jak se to, jak se to, jak, jak ten pilot to dokáže, aby to letadlo zbrzdilo vzduch? Tak klopkama. Výborně. A plynovou. No spíš než klapky, že to ještě brzdí sloty, tam má ještě, jakoby, ale samozřejmě on musí těma klapkama reagovat na tu rychlost, kterou si samozřejmě určuje do značný míry tím plynem, když to tady dopadne jednoduše. No? Když se mluví o těch klapkách, tak vždycky, když pilot přistává, tak ty klapky použije na zbrzdění, ono to vypadá, jak kdyby z toho křídla úplně něco odlítávalo, otrvávalo se. A jednou jsme takhle s někým letěli a on si myslel, že to letadlo se rozpadává. Jo, jo. Ono pak vypadá divně to křídlo, že jo, když všechno otevře, tak je to tak, no, že hodně lidí si myslí, že se to rozpadává, no. Ale není to tak, no. Ty klapky slouží, jsme byli úplně přesní ke zvýšení tlaku, ale při vlastně to letadlo, když se dostává do těch režimů, těch nižších rychlostí, tak musí ty klapky mít. To je klapek, kdy neodstartoval a velmi složitě by přistál, asi by ty letadla ani nepřistály dostatečně bez klapek. Tak. Tak samozřejmě ten řídící řeší mimořádné situace, počasí, musí komunikovat s vojáky, pracují vždycky dva, to jste si viděli. Jeden řídí aktivně, to znamená komunikuje s těmi letadly, druhý mu to trošku pomáhá připravovat všechno ta řešení, ale všichni mají stejnou licenci, takže se vzájemně střídají. Není to jako, že by jeden dělal pořád toho řídícího, druhý toho přípravního, všichni vlastně umí oboje. No, pracuju 2 hodiny naplno a pak na hodinku a odpočinu. Tak tady, jste si mě představit, tak mezi těmi letadly, aby ten let byl bezpečný, tak musí být vždycky minimálně 10 km. To teda říkáme 5 námořních mil, ono to není úplně to samé, ale v zásadě ano, přibližně ano. A vertikálně 300 metrů, což není moc, ale bohatě to stačí na to, při té dnešní přesnosti, jak, ty, jak ta letadla jsou schopná držet, držet tu požadovanou hladinu, tu požadovanou výšku, tak těch 300 metrů stačí na to, aby to bylo velmi bezpečné. Ono by stačilo i míň. Takže například, pokud je nějaká krizová situace a ten řídící ví, že se tam všechno ta letadla nevejdou, tak pak se dělají takzvané poloviční mezestupy a v tu chvíli by dělali 150 metrů. Pořád to bude bezpečné. Ale to může dělat jedině, když je ta situace nějakým způsobem mimořádná. Například v minulosti jde mu právě zhasly ty radary, ale to už se dneska letadlo nestává, protože to je několikanásobně všechno ještě. U nás, co se dá ještě najít, tak my taky hodně cvičíme řídící, nejenom naše řídící, ale i ze zahraničí, takže je to taková naše doplňková činnost. A máme taky dceřinou společnost, kterou jsme kdysi koupili do českých aerolinií, když se zmenšovali. A tam cvičíme piloty a palubní personál. Palubní personál, jak se tomu říká lidově, víte? Kdo to je? Česky? Více česky? Já se nemůžu vzpomenout. Letuška. No. Brácha vždycky říkal letušák. No, může tam být letušák. U těch se spíš používá ten termín stovat, no. Takže tak, ještě na něco máme? No, a to jsme se trošku bavili. Co teda musíte říct? Takže nejenom tu angličtinu, to už jsme probrali. Ale měl by taky samozřejmě dobré studijní výsledky, nemusí mít vysokou školu, ale musí mít ukončené středoškolské vzdělání. Ale každopádně dobře se učit, to je základ na všechno, to je všude víte. Musí být teda taky zdravý, což je věc, kterou nelze úplně ovlivnit, ale hodně ovlivnit to jde. Čím například? Nepít alkohol, nekoukat. Prosím? Nepít alkohol, například? Nekoukat do počítače 4 hodiny denně. Nebrat drogy. YouTubeáři, že jo? Nebrat drogy. No tohle vám ne? Tady vyšlo. Sportovat přiměřeně taky ne, třeba z roku. Čím jste chtěl být jako malý, až budete dospělí? Tak u mě to bylo jednoduché, já jsem toužil být pilot. To byl vždycky můj sen. To mě taky drželo velkou motivaci k tomu, že jsem vůbec učil a že jsem dodělal vysokou školu. Z důvodu, který se dneska této generaci těžko vysvětlují, z politických důvodů jsem vlastně toho pilota pak dělat nemohl a začal jsem dělat řídící od toho provozu a nakonec jsem moc rád, protože to byla velmi zajímavá kariéra se vším tím, co následovalo. A v čem ta vaše práce je teď jedinečná?
je jedinečná v tom, že zaprvé je to určité vyústění celého toho procesu, který předcházel. Mám vlastně možnost to, co jsem, čím jsem podniku prošel, ať už jako řídící nebo potom manažer na nižší úrovni, tak dneska vlastně je to zcela mých rukou. Má člověk celkovou zodpovědnost. Obě ty složky, to znamená zodpovědnost, že cítí zodpovědnost za bezpečnost a lidské životy a na druhou stranu má možnost to ovlivnit a nasměřovat ten podnik do budoucna tak, jak si myslí, že by měl fungovat. Proč se rozhodl zapojit do toho dne, dne ulice, dne D z ulice? Tak pro mě to nebylo těžké rozhodnutí, protože s ulice spolupracuji, jsem vlastně v dozorčí radě a mám to jenom RICEF, já se, nejenom já, ale i řízně do toho provozu, poměrně hodně věnujeme i charitativní činnosti, takže tohle jsou projekty, které u mne se neodmítají. A čím chceš být, až budeš dospělý? No, tak uvažoval jsem, že bych mohl být třeba zemědělcem, nebo že bych mohl třeba nahrávat nějaký videa na YouTube, nebo něco takového. A kdybys měl moc něco na světě změnit, co by to bylo? Já si myslím, že aby se lidi lépe starali o svou planetu, aby nevyhazovali třeba odpadky do přírody, nebo nedělali konečně binec okolo sebe. A kdyby ses měl popsat jedním slovem, jaké slovo by si zvolil? Myslím, že by to možná bylo jako ekolog, protože chodím do ekoškoly. Takže možná to tak dále. Tak jo, pro dnešní video to bude již všechno. Musím říct, že jsem si to tady hodně užil. Pokud se vám videjko líbilo, neváhejte dát like. Pokud chcete být informováni o další mojí tvorbě, tak dejte odběr. Dole v popisku videa máte rozebraný, co všechno používám na nahrávání a tak dále. Já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa. Loučím se a ahoj!